Zkuste tohle s ranní kávou a garantuju vám, že budete malovat dneska celou kuchyň. Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dnes si vyrobíme něco, co popírá fyzikální zákony a pravděpodobně co zničí i můj dnešní outfit. Jmenuje se to Oobleck, nevím přesně jak se to vyslovuje, píše se to Oobleck a ne, není to něco z Hvězdných válek, je to takzvaná newtonovská kapalina. V praxi to znamená jedno, pokud se k tomu chováte něžně, jemně, tak se to chová jako kapalina tekutina. Jakmile na to zatlačíte, nebo do toho praštíte, začne se to celé chovat jako pevná látka. Je s tím spousta srandy, podíváme se, co všechno se s tím dá udělat. Vypadá to jako magie, ale není to magie, je to věda a my si tu magii dnes uvaříme. Tak jdeme na to. Na výrobu budeme potřebovat jenom 3 věci. Za prvé vodu, potravinářské barvivo a hlavně kukuřičný škrob. Ne mouku, ne prášek do pečiva, ne jedlou sodu, nic takového, ani bramborový škrob. Musí to být kukuřičný škrob. Dává se to zhruba v poměru 2:1, to znamená, když použijete 2 hrnky škrobu, dáte 1 hrnek vody. Když použijete 10 kg škrobu, tak mi potom pošlete fotku vaší kuchyně, jak jste dopadli, protože to bude velmi vtipné. Nakysal jsem si větší misku na to míchání, potom jak to bude hotové, tak to zkusím nějakým způsobem přesypat celý tady do té menší, ať je to lépe vidět na ty pokusy. Jdeme na to, vytáháme škrob. Tady máme chystaný hrníček. Celý od škrobu, výborně. A kolik tam toho máme? Paráda. 1 hrnek. No, když to asi nedostanu. Which? Druhý hrnek škrobu. Tak. A jak jsem řekl, poměr 2:1, to znamená teď potřebuji 1 hrnek vody. Nalijeme vodu. Přibližně tolik. Ale pozor, to barvivo musíme dát teď do vody, protože potom bychom ho tam špatně míchali. Jo, se do toho dostává. Tak a přesně takhle to dopadá, když je člověk špatně připravený, jo. Poneme a několik kapek barviva dáme do vody. Použil jsem zelenou, bude to vypadat tak trošku radioaktivně. Vidíme, co nám z toho vznikne. Tak ještě přidám trošku, ať je to sytější. OK. Tak a teď to nalijeme do toho škrobu a začneme pomalu míchat. No, začíná nám to docela tuhnout. Tu vařečkou si nejsem jistý, jestli to byl dobrý nápad. No. Fakt to jde. No. Asi nám nezbyde nic jiného, než to vzít do živých. A promíchat to nějak rukou. A vidíte, že to docela brutálně studlo.
i když se to zdá, že je to tekuté, tak to pěkně tuhej. Ale rukama to jakž tak promíchat vyjde. Tohle je přesně ta chvíle, kdy začnete litovat, že jste si nevzali rukavice. To je drolit suchou hlínu. Hele, jestli mi někdo z vás bude psát, že jste si od toho zapatlali akorát celou kuchyň, tak buďte v klidu, jsme na tom úplně stejně. Tu viskozitu nebo tekutost toho materiálu můžete jednoduše změnit, pokud to chcete mít hustější, pevnější, přidáte víc škrobu, pokud chcete, ať to víc teče a je to víc tekuté, přidáte malinko víc vody a opět promícháte. Tak, pojďme si to trošku demonstrovat. Vidíte, že pokud s tím tak nějak moc nemanipuluju, tak je to víceméně tekuté. A zlaté pravidlo o obleku je buď v klidu. Pokud jsem v klidu a nevyvíjím na to rychlý tlak, tak mě ta kapalina, no paska, já nevím, jestli to můžu říkat kapalina, jo, tak mě nechá pustit dovnitř. Ale pokud na to vyvinu rychlý tlak, tak najednou zjistím, že mám velký problém se dovnitř dostat. Stejně tak, když to vezmu do ruky a udělám si z toho kuličku, jo, tak jsem schopný z toho vytvarovat takovou nějakou, jako řekněme, kuličku. No a jakmile přestanu na to působit tlakem, tak mi to proteče mezi prsty jako voda. Co já teď udělám je, že si tenhle maglajs přeliju do menší whisky, aby to bylo lépe vidět. Tak, vidíte, že když na to opravdu netlačím, tak se to chová jako tekutina a docela v pohodě se to dá přelít. Ale co se stane, když na to vší silu zaútočíme? Tyjo, já se do té kapany vůbec nedostal. Vůbec mě to nepustilo. Je to téměř tvrdé jako kámen. Ta kapalina se pod tlakem totiž začne chovat jako kámen. No, kdybyste si toho naplnili celý bazén, normálně byste po něm mohli přeběhnout. Teda pokud po cestě nezastavíte, to byste měli potom docela zelený problém. Tak, uděláme si sněhovou kouli a když to takhle šudlám v ruce, neustále na to vyvíjím tlak a tím jsem schopný udělat si takovou kuličku, co kdybychom s tím hodili třeba o zeď. Co se stane? No, během letu by ta kulička ztratila ten tlak a změnila by se v kapalinu, to znamená, by se to během letu rozcáklo a jakmile by to narazilo na zeď, tak by to opět stuhlo. Ale teď mi napadá, jestli by s tím šlo hrát třeba badminton. To by byla docela prča. Myslím, že ne. Tohle mě nikdy neomezí. To je jak tekutý Terminátor, člověče. Mimochodem je to skvělý trik na party, určitě tím ohromíte svoje přátelé a určitě už vás nikdy v životě domů nepozvou. Tak jo, věda si vybrala svou daň na mém oblečení a než to vypnete, mám pro vás jedno důležité upozornění. Nikdy tohle nevylévejte do záchodu a nesplachujte, protože by vám to mohlo ucpat trubky a pak budete mít velký problém. To je docela sranda, nějak mi nejde přestat se s tím pořád dát. To je strašný blivajs, fuj. Takže jednoduše to jenom vylíte do odpadkového koše a zbytek umýjte normálně ve březu. A to je pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo a chcete vidět, jak příště zničím celou kuchyň, dejte odběr, dejte like, klikněte na ten zvoneček dole, ať vám nic neunikne. Do komentářů mi napište, jestli byste byli ochotní si tímhletím naplnit bazén a skočit do toho šipku. Spoiler, nedělejte to. Kam se na tohle hrabou svizy, jo. To je prostě fakt prča si s tím hrát. Sice jsem celý zapatlaný, ale jako za tu zábavu to fakt stojí. A doporučuju.
Mějte se fantasticky a na závěr si pamatujte, když to nejde po dobrém, nesnažte se do toho praštit kladivem, hlavně když je to oblek, nemá to smysl. Mějte se hezky, ahoj.